A už i mástři, neboli veteráni, na 30 let se vydávají na trať. To startovní pole není tak početné, jako tomu bylo u kadetů. Tady pouze 19 bikerů, ale známá jména z historie českého mountainbike, co se týče kategorie expertů. 19 bikerů v kategorii expert, stejně tak, jako tomu bylo u mástři. Po 50 minutách a 45 vteřinách vítězí a získává titul mistra České republiky mezi kadety. Krásná práce a panu Jíza. Který jede pouhé 2 sekundy za Martinem Boženílkem. To je pozice číslo 6 a modrý, světle modrý dres týmu Bike Nové Město na Moravě. Přesná ztráta Filipa Konečného na lídra závodu Jana Sásku je 1 minuta a 30 sekund. Dální nástupem přes 1 minutu nový mistr České republiky kategorie junior s týmu Rouby Specialist Jan Sáska! A Honza Sáska získává republikový double, protože už včera se svým týmem získal titul mistrů republiky ve štafetách a teď přidává svůj první mistrovský juniorský titul. Velká gratulace za úžasný výkon Janu Sáskovi. Bajkeři, který přijeli okolo zpět, doležel Štindl a Věneček už také končí a my budeme vyhlížet víc mistra České republiky. A vypadá to, dámy a pánové, že více mistra už máme tady. Je to ten domácí žluto-černý dres, Sky Express CZ tu v okolí. Startovní číslo 23 a druhé místo mistrovství republiky, titul vicemistra a Daniel Živák. Tady se samozřejmě sprintuje, to není souboj o bronz, ale o poti. Do českého poháru za 41. a 42. příčku. Uva Vlasa, čest Vír Horáček, krásná práce, díky za to kluci. No a teď, kdo bude brát bronzovou medaili? Bude to Václav Veverka z kooperativy, anebo ještě Šulc mobilizuje síly? Nakonec je to zelený dres týmu KC
30 sekund. Podobná jízda a medaile mistrovství republiky, konkrétně medaile bronzová. Čtvrtá příčka, boj do poslední chvíle, ale pro Davida určitě velká osobní prohra. Čtvrté místo David Schulz, páté